Vážení přátelé, vítejte u dalšího pořadu na Petr Budeš TV a dneska tu mám velmi zajímavého hosta, alias naštvaného důchodce Jardu Nováka. Ahoj. Buďte zdraví. Tebe jsem si dneska pozval jako místopředsedu jednoho zajímavého spolku, tak prosím tě představ divákům, o co jde. Dobrý den, my jsme před asi 15 lety založili Hnutí Život, zapsan spolek několika opravdu fandů normálního života v přírodě, starajících se o klasickou rozvoj funkcí všech vodních a lesních systémů, a ne, aby jsme tady papouškovali ty nesmysly ekologických aktivistů, kteří chtějí pouze divočinu, požár, povodeň, kůrovcovou kalamitu, vichřici, tornádo, vše, co se vlastně hodí k jejich vysněnému cíli, k rozvoji divočiny. My si myslíme, že v celé planetě Zemi je dostatek prostorů jiných, ne tak civilizovaných, kde si mohou tyto své sny uplatňovat, natož aby ve střední Evropě rozvojem těch svých scestných ideologických myšlenek celé civilizaci a celé společnosti takto škodili. Proto jsme se do toho pustili a můžu říct, že máme tedy vytříbený a jasný scénář. My se musíme těchto šílenců zbavit z rozhodovacích procesů, protože oni mimořádně nebezpečně obtěžují a stěžují vůbec rozvoj společnosti. Jsou to povodně, jsou to vichřice, jsou to kalamity kůrovcové, je to požár ve Vřensku a tak dále. Jsou to jedna krize a katastrofa navazující na druhou s jejich extrémním, dá se říct, přívětivostí a podporou. Děkuju, že jsi to vzal takhle ze šířky. Ale ty sám, pojďme se bavit tentokrát o vodě, ty sám máš zkušenosti s povodní, nebo byl jsi obětí povodní taky? No bohužel, nebo i bohu dík byl, protože i v mém raném dětství v 54. roce jsem zažil povodeň na Otavě v Katovicích, kde jsem vlastně byl zachraňován na půdě. Pro mě přijeli vojáci na pontonu a odvezli i s kočárkem potom na bezpečné místo. Ale co se nestalo? Za ty 3 roky po povodni vojáci vybudovali ochranou hráz, která chránila těch 15 nemovitostí na pravém a levém břehu Otavy. A ta hráz dodneska brání veškerým rizikům z povodní a hrozbám, které by mohly ty nemovitosti i ty občany zasáhnout. Čili tenkrát v tom 50. letech ty vojáci vzali veškerou techniku a za 4 roky byla hráz hotová. Dobře, a co je to za hráz? No je to sypaná zemní hráz, která má v koruně asi 3,5 metru, ještě pojezdovou komunikaci, je vysoká 7 metrů, výrazně více, než by bylo potřeba, a je prostě asi kilometr dlouhá, vyměněn nebo odvedli mlýnský náhon jinam. Čili tenkrát se opravdu ta budoucnost vnímala jako další hrozba, protože každý správný vodohospodář ví, že čas po povodni je vlastně časem čekání na budoucí povodeň. Nevíme, jak bude velká, nevíme, kdy přijde, proto hned po povodních se v tom 54. roce rozhodlo, postavte tady hráz, a začali jezdit buldozery, traktory, naváželi zemní materiál, aby se ta hráz uhutnila, aby byla dobře založena. Byla založena vlastně v řečišti původního mlýnského náhonu. Ta hráz dodneska slouží a musím říct na rovinu, nikdo tenkrát neprotestoval, nikdo nezvažoval, jestli stavět či nestavět, jestli ponechat přírodě blízká opatření tůňky a mokřady někde na přítocích Otavy. Prostě ty lidi si spočetli, že v povodí do Katovic může natéct několik set kubíků znova a bude tam zase ten samý problém povodně a vytopené nemovitosti a možná i některé oběti na životech. Dobře, ale tenkrát se k, řekněme, od těch 50. let a do, řekněme, 90. let
přistupovalo k těmhle problémům zjevně jinak než dneska. V čem je rozdíl? Určitě, protože jednak vodohospodáři své povolání předávali na své syny a dcery, čili když byl někdo správcem povodí Horní Vltavy, tak to dědili jeho synové. To samé se děje v některých i povodích dneska. Například chlapci Svejkovští dědí na povodí Ohře svoji funkci po svém tátovi, který tam byl velmi dobrým praktikem a rozvoj Ohře je velmi kompaktní, konceptuálně zvládnutý prostor. Některé, bohužel, ale se dostali do takových politických vazeb a do takových politických vlivů, že tam jsou téměř překotné a mimořádně nedůrazné a neodborné postoje toho vedení. Neumí si prosadit potom na ministerstvu zemědělství, kde vodní odbor je významným odborem, své potřeby a své nároky na vybudování nových hrází a nových opatření protipovodňových. Takže se dostáváme do situace, kdy celé vodní hospodářství je zasaženo obrovským laickým postupem nebo pohledem a je bohužel téměř zničujícím způsobem řízeno. No, já teďka mě napadá, dost hlasitý právě jsou i jako případy, kdy různí ekologové, aktivisti, určitě dejme tomu v dobré víře, ale brání spoustě těch opatření, které by zlepšily určitě bezpečnost právě v okolí těchto toků. No určitě, ale oni nemají žádnou zodpovědnost, čili oni klidně tu povodeň nechají proběhnout viz minulý měsíc v září 14. 15. na Moravskoslezském kraji a Olomouckém kraji. Sice napršelo nějakých 200-300 mm někam na nějaké vysoké území hrubého jeseníku, ale protože hrubý jeseník je poměrně odlesněné území našich dříve bohatých lesů, tak ta povodeň rychle stekla do potoků, nebo ta srážka stekla do potoků a protože je to tam velmi sevřené, no tak za chviličku byla v Krnově, v Opavě, v Ostravě a ta voda prostě vykonala svůj živelný, dá se říct, nebezpečí nebo zničující efekt. Vyplavila tisíce domů, asi 8 obětí a nějaký jsou ještě nezvěstný, takže 8 lidí utopených, ale ty materiální škody jdou do stovek miliard korun. A jenom proto, že nepochopili ty ekologičtí fanatici, že voda se chytá tam, kde spadne, zejména na těch sevřených údolích, jako třeba na Ohřeji asi 6 nebo 8 takových údolních přehrádek, které mají několik set tisíc i milion kubíků retenčního prostoru a tu srážkovou vlnu tam transformují umným způsobem před pouštěním do toho volného retenčního prostoru a ta povodeň tam nehrozí, kdežto tady na tom hrubém jeseníku a zlatonosných horských vrchovinách. Bohužel nedošlo k žádnému vodnímu dílu prosazení a vybudování, čili ta Opava, která má dneska říčka Opava nebo řeka Opava, řeka vlastně druhého řádu, jako první řád je ústící řeka do moře, čili Odra, druhým řádem je ta Opava, která ústí někde v Ostravě, myslím, do Odry, tak vykonala své dílo zkázy a ty zelení fanatici nemají žádnou odpovědnost. Oni se těší z toho, že ta povodeň konečně zase zasáhla. A my neumíme je potrestat za tyto jejich postoje. No, neumíme. To je otázka. No, neumíme nebo nechceme? No to mi řekněte, jestli tedy jsme v etapě
očekávané zkázy a zničení civilizace střední Evropy, nebo jestli tady máme opravdu chtít ještě přežít nějakým způsobem. Zatím mi z toho vychází, že ta politická věrchuška České republiky přeje asi té zkáze více než je zdrávo. No a když se tady 27 let od první povodně na Moravě odkládá stavba velmi potřebného dílna Nové Heřminovy, no tak si říkáme, asi tady někdo nemá srovnáno v hlavě, co je vůbec třeba. Jestli si vůbec uvědomují ty politici, jakou zkázu tady oni prosazují a obhajují. Vždyť jsou placeny z našich daní a my je platíme k tomu, aby nám škodili. To přeci není normální. Nikde v Evropě by ty politici nemohli za peníze na svých voličů škodit tak, jak škodí. A my to tolerujeme. Justice je slepá, hluchá, možná i opilá. Výkonná moc nekoná, protože se jim to jeví jako příliš nebezpečný boj s jejich nejvyšší vrchností, kdy vlastně ta politická moc ovládá i tu výkonnou moc. Vemte si, že pan ministr Rakušan ještě nenastoupil ani do funkce ministra a rozhovorem odvolal policejního prezidenta. Policejní prezident měl říct, pane, kdo jste vy? Vy jste poslanec, já tady mám služební pistole, jestliže mi budete ohrožovat na výkonu svého povolání, tak já musím se bránit. A ne, on se sebral a odešel. Co na něj ten Rakušan věděl, že ten policejní prezident opouští svou funkci, aniž by pan Rakušan byl už ministrem vnitra a měl na to vůbec nějaký mandát. Uvědomuje se ten pan Rakušan poslanec, že zneužil svou politickou moc, ale na druhé straně, že i policejní prezident Šnejdar, myslím se jmenoval, se téměř podělal z jednoho nátlaku nějakého budoucího ministra vnitra a policii hodil do jakési úplně nezáviděné stoupy politické moci. A to je ten problém, že my tady necháme ty ekologický šílence jednou požárem zničit pár vesnic v Československém Švýcarsku, po druhé tamhle na povodí Odry vytopit celá města, tam je 100 000 vytopených občanů. Jindy zase necháme kůrovcem zničit celou Šumavu. Vysočinu jsme odlesnili. Jak je možné, že v 21. století toto nikdo neumí sečíst a tím ekologickým, slušně řečeno, aktivistům už nepřistřihnou křidílka a vykázat je ze všech rozhodovacích procesů? Jak je možné, že výsledná zpráva o povodní 2002 je vytvořena ministerstvem životního prostředí, které nemá žádné zkušenosti historické s povodněmi? Ale v té zprávě jsou jenom takové plky, cinty, nesmysly, žádné doporučení, ale oni mají přesto ten vliv a v rámci koalice si řekne ministr životního prostředí, já přesto nejde vlak, já to nedopustím, necháme to přírodě, ta si pomůže sama. Prosím tě, ty jsi tady zmínil tuhletu zprávu právě z ministerstva životního prostředí, já ještě jednou nějak ukážu. Vyhodnocení katastrofální povodně v srpnu 2002 a návrhu úpravy systému prevence před povodněmi. Tady teda, jak říká Sir Humphrey, obtížného tématu je potřeba se zbavit hned v názvu, tam evidentně nadělá méně škody. Takže říká, že prevence před povodněmi tuhleta zpráva neobsahuje. Teda se čekalo víc jak rok tenkrát na ní, že jo? Vím, že tam jeden z důležitých závěrů je, že třeba za povodně v metru může voda. To vím, to, že tam je, ale nějaké jako opatření, prostě jakoby ty strukturální opatření plošný, protože to není jenom o tom zadržet vodu, ale říkáš třeba, je dobře, že si připomněl ty lesy a tak dále, že to tam prostě vůbec není? No je to tragédie. Takováhle zpráva nemá hodnotu ani
toho papíru, na který byl vytištěn, ale bohužel je to ta modla, kterou se ty ekologičtí aktivisté drží a prosazují tam ty své mantry. To je tragédie, to vodohospodářství je řízeno díky tomu manuálu tak nešťastně, že pokud nejsou ty ředitelé státních podniků povodní dostatečně houževnatí a nevzepřou se, tak prostě jsme tam, kde jsme. Voda se vždycky chytá tam, kde spadne, dokud ještě nemá sílu živlu, v těch nejhornějších profilech potoků a říček a bystřin. Tam se dělají kamenná hrazení s nějakým přepouštěcím objektem a s požerákem třeba, nebo jenom se tam prostě ta voda zadrží, nechá se tam vysedimentovat nějaký ty erozivní plaveniny a pouští se zase dál do další kaskádovitý vodohospodářský soustavy. Bohužel my jsme od toho roku 90 zcela zvráceným způsobem celý vodohospodářství České republiky řešili tak, jako kdyby to byl prostě nějaký dar z nebes a že to nějak dopadne příště. Já si spíš myslím, že jako prostě to ta regulace najednou přestala být v módě. Jo, že vím, že ty potíže prostě se schválením vůbec nějakého díla jsou neuvěřitelný, že jo. Jenom jak musí vypadat EIA třeba u nás a jak má vypadat EIA třeba jak vypadá v Polsku, jo. To jsou prostě neskutečné věci. Ale já bych možná se přidržel té Moravy, protože to je aktuální téma. Ty jsi tady jako zhruba naznačil, ale pojďme si říct teda, co všechno na tý, tady v tom Slezsku vlastně chybí. Co tam chybí za ty díla? No určitě tam chybí nové Heřminovy, které by měly mít původně kolem 35 milionů kubíků retenčního prostoru nebo zásobního prostoru, který když přichází ten liják, tak se spodníma výpustma urychleně vypouští, pouští se nějakých 150-200 kubíků vteřinově, aby se ten objem vody nevybřezila, nezasáhl nějaké nemovitosti, takže to, co unese koryto řeky a řečiště, se předpouští, uvolňuje se zásobní prostor i retenční prostor a zachytává se tam ta srážková nadúměrná voda, ale to chybí jak na Opavě, tak to chybí na jejím přítoku Opavici. Víme, že na Moravici je vybudována Moravská Slezská harta, kde je asi 150 milionů kubíků, takže ta umí regulovat Moravici velmi dobře. A když jsou tam schopní vodohospodáři, tak si předpustí a zadrží tam veškerou povodňovou vlnu, takže otéká kvé neškodné. Ale bohužel to celé území Moravskoslezského kraje i část Olomouckého kraje není dostatečně vodohospodářsky zregulováno tak, aby ty povodně neškodily. A teď si vezměme, že ty ekologičtí šílenci opravdu nemají za to žádnou zodpovědnost. Oni 27 let blokují výstavbu vodního díla, které by odvrátilo a zmírnilo ty povodňové stavy. A přesto to nemá žádný dopad v trestně právní rovině. Zeptám se tě, a je to nějak postižitelný? Existuje nějaký zákon a paragraf, podle kterého bychom jim mohli jít na kobylku, nebo tak, jak to mám říct? Jako? No, koukal jsem se do trestního zákoníku, Petře, a budeš mít radost z toho, že existuje. Paragraf 272, obecné ohrožení z povodní nebo z požáru, který hrozí občanům, je natolik jednoduše a srozumitelně napsán, že kdybychom ho dali na stůl, tak je polovina těchto ekologických odpíračů vodních děl zavřená na 8 až 15 let. Nikdo to nechce v České republice aplikovat, užít. Oni si prostě myslí, že ta povodeň spadla z nebe a že vlastně nikdo za to nemůže. Můžou za to ti, kteří odpírají a stěžují vybudování nových Heřminov. To jsou ti přímí pachatelé té povodně pod novými Heřminovy. Do nových Heřminov by několik
nemovitostí bylo také vytopených, protože jsou tam sevřené údolí a je tam vlastně říčka, je tam silnice a několik baráčků. Ty lidé s tím počítají asi, že budou vytopeni, když bude nějaká povodeň, ale pak se v Krnově slila Opavice s Opavou a vytopila 25-tisícové město Krnov. Vytopila Opavu, vytopila další a další, čili těch 100 tisíc vytopených občanů, to je to dílo těch ekologických pošuků, těch netvorů, kteří nic netvoří, proto jsou to netvoři, ale oni se jim podvolili, ty naši politici. Oni ty ministři životního prostředí dokonce dávají na nějaký podestál, že se zasadili o přírodní procesy, že samovolnými procesy dosáhneme lepší budoucnosti, nebo já nevím, co se to děje ve společnosti, když neumíme potrestat pachatele závažného trestného činu. Chtěl jsem se zeptat, dřív byly tyhle ty, řekněme, spousta toho jakoby pod státní kontrolou, ale i vlastnictví státu tam hrálo roli. Dneska je spousta věcí privatizovaných. Nemůže to mít vliv? No, to roztříštěné vlastnictví taky může mít vliv, to je taky pravda, ale na druhé straně je tady nějaký strategický státní zájem. Jestliže tady je strategický státní zájem v důležitých kritických infrastrukturních odvětví, což je určitě vodní hospodářství, tak tam nemůže jeden ekologický spolek blokovat stavbu 25 let. To prostě ten stát buď je stát, anebo je zhroucený, rozvrácený a nic v něm nefunguje. Když stát neumí za 27 let prosadit vodohospodářské dílo, které by zmírnilo povodňové ohrožení 100 000 obyvatel, tak ten stát je v totálním rozvalu. To si neříkejme nic růžovějšího. Ten stát nefunguje. Možná tam lecos rozkradou to, jo? Ale jako takovej ten stát prostě nefunguje. No, já narážím na to, že třeba na Labi máme problém, že jo, v Děčíně, kde prostě za taky, že jo, cirka 30 let nejsme schopni postavit jez a zdymadla, aby se vůbec ta cesta dala používat jako pro lodní dopravu. A podle informací, které mám, tak ty ekologické spolky, které to tak krásně blokují, tak jsou financovaný německýma železničářema, že jo? Takže, který potom mají samozřejmě neuvěřitelný kšefty po obou stranách Labe. To je ještě horší, Petře. Tady totiž ty spolky jsou financovaný ještě státním podnikem, Ředitelství vodních cest, který si vypracovává takzvané vyhodnocení záměru na životní prostředí a na krajinný ráz a tak dále přes ty různé EI. A oni už vynaložili přes 1,5 miliardu korun na několik takovýchhle nesmyslných zpráv, která má asi 50 různých tabulek a různých grafů. Je tam textu asi 30 stránek zcela bezcenného textu. A za toto třeba zaplatí vypracovateli 20 milionů. Vemte si, že tam bylo vynaloženo 1,5 miliardy za tyto bezcenné cinty. Voda teče bez užitku dál. My jsme spočítali jenom ta voda. Pokud by byla zpracována pro elektřinu, už je tam asi 7 miliard škody. 7 miliard škody a 1,5 miliardy vynaloženo na takovéto zprávy. Jak ten stát může fungovat? Vždyť je před zhroucením. Opravdu ten stát nemá šanci přežít dalších několik let? Prosím tě, já bych ještě zůstal u té Moravy teďka zpátky, teda u toho Slezska. A pojďme si říct, kromě teda toho Heřminova, co by se tam teda mělo dál dodělat? Říká, že tam jsou holí bývalé lesy, tak ty jsou zničený kůrovcem. To znamená, znova udělá výsadbu a já nevím, jaký byste doporučili opatření jako spolek? No určitě bychom zpátky obnovili jehličnaté lesy na Hrubém Jeseníku a na jeho vlastně svazích pod tím nejvyšším patrem, protože jehličnany
na rozdíl od listnáčů nebo od machy, od zabruseněné krušiny a tak dále, vytváří celoročně mimořádný efekt pro termodynamické proudění a zároveň pro vodohospodářskou stabilitu. Když totiž ten liák spadne na lesy, tak ty lesy zdravé, živé, výrazně zpomalují ten srážkový odtok o několik dnů, doplňují podzemní vodu a v tom kořenovém systému, v těch mikrohýzních houbách drží miliony kubíků vody. A když tam prostě ty lesy nejsou, tak máš během hodiny, dvou hodin po srážce vodu v potoce. Je to vidět nejlépe u povodní letos ve Stachách, kdy 1.8. spadla první povodeň a na Popelové hoře, která je zcela zničena, kůrovcem a je odlesněna, 18. srpna spadla další povodňová epizoda a ta srážka byla během 20 minut už v té vesnici. Čili ta srážka spadla na území, na povodí potoka ve Stachách, já si myslím, že to je Jáchymovský potok, a za půl hodiny už ji měli ve vsi, ale v takovém objemu, že to tam vyplavilo několik nemovitostí. Chybí tam les, který vždycky tu vodu zadržoval. Čili to, že jsme nechali sežrat lesy, je přímo ten fenomén toho ekologicky aktivistického hnutí. Nechme to přírodě, příroda si pomůže, ale oni neřekli to B, ona si ta příroda pomůže také odličtěním a dá se říct tou depopulací, co ty chlapci od toho Švába a ostatních si přejíčili. Ekologičtí aktivisté v České republice jsou přímo prodloužená ruka té depopulace a tomu zničení životního prostoru ve střední Evropě. Ale protože není ani bezpečnostní rada státu, která by to analyzovala, vyhodnotila, BISKA netvoří ty důležité svodky, no tak ty mají větší a větší prostor, chtějí další a další miliony za ty vyhodnocovačky a budeme se dál a dál potýkat s větší a větší katastrofou, protože určitě ministerstvo životního prostředí už má natažený pařáty na státní rozpočet, jak vyhodnotí v Moravskoslezském a Olomouckém kraji příčiny povodně 2024. Na to dám ruku do ohně klidně. No, máš pravdu, samozřejmě Bezpečnostní rada státu a řekněme i ty speciální služby, ty se teďka spíš zaměřují na média, které o tom informují. A aby náhodou nešířili nějaký divný narativ a všichni si myslí, že když se nebude vědět o věcech, tak vlastně nejsou. A takže místo toho, aby se soustředili na to, jak tu krajinu vlastně jako udělat přátelštější civilizaci a pomoct k její rekultivaci nějakým způsobem, tak pořád slyšíme to, či ono, že to nejde, protože člověk a protože já nevím cokoliv. Vždycky jsou tam nějaké jako takové zvláštní výmluvy, ale jako kde je člověk? Argumentů si vždycky tadyhle najdou dost, ale Bezpečnostní informační služba má v názvu bezpečnost, ne zkázu. Tak ať si tam přepíše ten koudelka zkázotvorná instituce českého státu a budeme mu tleskat, protože to plní. On má přeci v té svodce napsat ty hlavní bezpečnostní rizika a musí přinutit vládu, aby se tomu věnovala. A když se tomu ten premiér nevěnuje, jeden vedle druhého tam lžou a zastírají ten hlavní problém, no tak jak se potom ten ředitel toho povodí má do moci výstavby a zdrojů na tu výstavbu té přehrady? Teď to není normální, aby takhle byl řízený stát. Bezpečnostní informační služba vlastně asi zřejmě lže výkonné moci, jako výkonná moc. A ten politický establishment je spokojený. Ty si přidali na platech, budou mít kolem nějakých 300 000 za místo funkčního ministra.
A ona byla vysoká inflace. A ještě mají poslanecké náhrady a tak dále. Čili ty lidi neví, o čem to je. Já jsem sem dneska k tobě jel a jel jsem po ucpané dálnici. Ale jede modrá Superb, bliká na všechny strany a pana ministra veze přes ucpanou dálnici prostředním pruhem si vytroubí ustoupení všech vozidel, které tam hodinu stojí. Ten Baxa, který ho zřejmě vezli z Plzně po té D5, se vůbec neví o těch problémech té dopravy. Kupka ani neví, co to je 24 hodin non-stop a 7 dnů v týdně opravovat nějaký výsek nebo úsek Pražského okruhu. Tam se opravuje od 7 do 18 sotva, pak se stroje za 50-100 milionů odstaví a čeká se druhý den. Já když jsem tuhle projížděl v Německu, tak jsem jel na jedno místo k jednání a vracel jsem se a už byly stroje uklizený. 2 kilometry hotovo. Rozsvítili noční světlomety a jeli ve dne v noci. U nás, já se ptám, jak to dokážete, a oni říkají, no ten zadavatel, to ZSD, vypíše tender na nějakou opravu a má tam za 1 hodinu 1 euro pachtu zatíženou tu investiční akci. Čili akce na 5 000 metrů, budete to dělat vy, pane Štrabak, měsíc, kolik má měsíc hodin, kolik 5 000 za 1 hodinu, krát třeba 600 hodin je pěkná suma. A teďkon druhý přichází a říká, já to udělám za týden, nejdéle za 10 dnů. Takže ten to udělá za 1/3, čili tu svou zakázku zatěžuje ten jiný dodavatel pouze 1/3 toho nájmu těch pozemků. Je to součástí té výběrové metody té veřejné zakázky. Takže my to dodneska nepoužíváme, protože my dodneska neumíme zadat veřejnou zakázku tak, aby jsme dokázali omezit ty průtahy té stavby a abychom zrychlili ty akce. A teď si vezměme, že dodneska neumíme zadat vodohospodářské dílo tak, aby povodních v roce 97 bylo v roce třeba 2003 již hotovo a bylo využito k transformaci povodně budoucí. Takže 27 let nám trvá debata o tom, jestli to dílo jo a ne. Musí přijít druhá větší povodeň, protože místní říkali, že ta povodeň letos byla daleko horší než ta v roce 1997. Daleko živelnější průběh byl. Proč? No ten Hrubý Jeseník je odlesněn, paní domácí, víte to? No to mi nenapadlo, že ten les tam chybí. No tak tam chybí to zádržní přirozené prostředí. O to rychlejší a o to dravější byla ta povodeň. A to si nedají do souvislosti. Ten moravskoslezský hejtman je přeci také poslancem. Je dokonce hejtmanem. Je i primátorem. Ve všech třech funkcích mohl 10x dupat na plyn, aby se začalo stavět. Neudělal to ani jedno. A to byl předchozí poslanec, předchozí hejtman, předchozí hejtman, ten šel dokonce, myslím, někam do Bruselu jako poslance dělat Evropského parlamentu. Čili tam se všichni 27 let na to vykašlali. Ty lidi tam nechali takhle na holičkách a oni si mysleli, že stoletá povodeň přijde za 101 let. To je absolutně zvrácený pohled politický neodpovědnosti, protože ten stoletý průběh povodně jednou za 100 let může být v rozsahu klidně za 3 roky znova stoletý. Ale to bývalo dříve, když byla ta příroda ještě jakž tak v pořádku. Dneska, když máme sežranou Vysočinu, sežranou Šumavu, sežraný Hrubý Jeseník, Beskydy, začínají být sežraný časem Krkonoše, tak to je logický, že ty zádržní funkce lesa
výrazně klesají a že ty povodně budou daleko a daleko větší. Ale oni se nad tím nezamyslí. Vemte si, že máme bezpečnostní rady státu a generál hasičů chtěl odstraňovat souše z lesních prostorů, aby tam nevznikaly tak vysoké nebezpečí požáru. Představte si, že mu ta bezpečnostní rada to nedovolila prohlásit do závěru a že ty stromy a ty souše tam můžou zůstávat nadále. Čili ministr vnitra řekne, to jsem nenos, tohle téma. Generál Vlček řekne, ale já chci zmínit požární riziko. To sem teď nepatří. Takže po požáru v Československém Švýcarsku nedošlo ani k odstranění vysoce hořlavého materiálu z horních partií českých zničených lesů. Takhle dalece tady hazardujeme se svými životními prostředími. Ale co víc, my zároveň zničíme jakoukoliv biodiverzitu, protože ten požár tu biodiverzitu totálně zničí. Ale on jim to nedochází. To je opravdu něco tak neodpovědného v tom státním zřízení, že to nemá obdoby. To se vidí opravdu výjimečně ve střední Evropě. Možná ještě tak konkurují ty Ukrajinci s tou válečnou epizodou, ale to je jiné téma, tam se nebudeme pouštět. My chceme napravit to, že tady se budou odborníci věnovat lesnímu hospodářství, vodnímu hospodářství, zemědělství, krajinnému rázu, přírodní biodiverzitě a tak dále. A ne, že tady bude absolutně nevzdělaná parta kariéristických zmetků rozhodovat o našich životech. Když si vemte, po roce 90 přichází nějaký Moldán a vytváří se ministerstvo životního prostředí. Nadřazen orgán téměř všem. My jsme budovali Vltavskou kaskádu bez ministerstva životního prostředí a jak je nádherná a jak je dobře povodním využitelná. Pokud tam nesedí nějaký podivín, co by Standa Gross jako šéfem tehdy ústředního krizového štábu a nařídí odpuštění Orlíku 12 kubíky již do povodňové vlny Prahu procházející 4100 a za 3-5 hodin byla povodeň v Praze zvednuta o dalších 1200 kubíků odpuštěním Orlíku. To byl ale příběh takového, bych řekl, podvodu, který nemá obdoby ve střední Evropě. Dokonce pan Špidla jako premiér v té době právě tuto zprávu takhle zaretušoval, aby se tam zdaleka neobjevilo to nebezpečné odpouštění toho Orlíku a přidání té vlny od 1200 kubíků do Prahy k zatopení metra a tak dále, vytopení celého Karlína. Praha byla, myslím, 4 měsíce totálně paralyzována dopravně a tak dále. Prostě my tady máme takový tragický momenty k rozhodování o povodních, že už by to zasloužilo využít ten paragraf 272 do všech důsledků a hlavní pachateli na těch 8 až 15 let, dokonce je tam, kdo způsobí smrt, tak by měl být výjimečným trestem postihnut. To znamená doživotí. Tam se počítá i s touto variantou. Je to tedy paragraf, který může být tím nejkrutějším trestem užit. Ale jděte dneska na policejní služebnu oznámit, že tady nějaké hnutí duha způsobilo smrt 8 lidem a že zapříčinilo povodeň nebývalého rozsahu. Za prvé nechali odlesnit a rozvinout kůrovcovou kalamitu na hrubém jeseníku do jeho zničení porostových skupin zdravých lesů. Za druhé blokují 27 let vybudování vodohospodářského díla k transformaci povodňové vlny na Nových Jeřminovech. Na Opavici, myslím, také je tam jedno vodohospodářské dílo blokováno těmito zelenými pošuky a
nic se neděje. Pan premiér rozhazuje při mluvítku rukama, jako by se nic nedělo. Ten člověk za to nese plnou zodpovědnost, že nechal do tohoto stavu vodohospodářství Opavy a Ostravice, Opavice dozrát. Vždyť ten člověk, a před ním byl také nějaký premiér, a před ním byl ještě jeden premiér, a před ním byl další premiér, takže od roku 97 napočítejme, že by ty nové Heřminovy trvaly tak 3-5 let výstavba, takže v roce 2002-2003 už mohly být plně funkční. Bylo by ušetřeno několik set miliard korun povodňových škod a bylo by výrazně zmírněny hrozby z povodní budoucích. Nestalo se tak a možná to je asi cílem, protože oni dokonce umí započítat povodňové škody do HDP. Jardo, prosím tě, teď jsme slyšeli ten katastrofální stav, který tady je, ten zmatek, Kocourkov, nebo jak to vlastně nazvat, ale ty máš zkušenosti právě z Německa, ze západu. Jak to vlastně funguje teda v tom Německu? No to je úplně rozdíl dne a noci. Protože tam, i když byla povodeň, tak do několika let už vybudovali nádherné dílo třeba Drachensee na říčce Kouba, která má asi 210 km povodí a vytvořili tam retenční prostor 4 miliony kubíků, což je vlastně ten objem, který když spadne nevídaná srážka na to povodí 200 milionů metrů a spadne-li tam i jedna desetina metru, čili 100 milimetrů, tak jedna třetina se vsákne, druhou třetinu udrží ty lesy a ta jedna třetina odteče, tak nějakých 6 milionů odtéká té srážkového úhrnu během třeba těch 48 nebo 2 dnů hodin. K tomu tam vytvořili nádherné dílo Drachensee, které má stálou zátopu 88 hektarů, ale při tomto srážkovém úhrnu větším dokážou zatopit 158 hektarů zátopy, zvedne se ta hladina asi o 4 metry, je tam nádherně vybudovaná ta hráz, sypaná zemi, ta hráz s druženým objektem, který dokáže převést, kdyby tam spadlo více a více srážek, tak dokáže převést až 150 kubíků klapkama a velmi chytrým řešením. Ale hlavně tamto dílo postavili během 5 let. Oni nečekali, že stoletá povodeň bude zase za 100 let. Oni prostě řekli, další vytopení furt jim valdu nepřipustíme, stavíme. Byl tam jeden pilař, který nechtěl prodat své pozemky. Zatížil ho věcným břemenem, my tě tu pilu prostě zatopíme a basta. Takže těm ostatním ještě dokonce říkali, my vám ty pozemky vyplatíme, až budou všichni souhlasit, jděte si pana Selba přesvědčit. Takže pan Selb byl někde v hospodě, kecal o tom, jak si to prostě bude dál a dál obhajovat tu svou pilku a tak mu ji přestěhovali asi o 20 metrů výše a ještě než ho přemluvili, tak mu tak vyčinili místní sedláci, že chodil měsíc ofáčovaný. To mi říkal starý Reinhold Machom, starosta Furt im Waldu, že my to přesvědčování necháme na těch lidech. Ty si to musí vyřídit, ty tam mají tu demokracii k tomu. No tak tam byla demokracie při nějaké pice taková, že pan Sebald, místní pilař, prostě sotva dolez domů a pochopil, že se nesmí dalším tisícům lidem ve Furtu vzpírat, čili to dílo je tam nádherné. Jsou tam i biotopy, jsou tam nádherné cyklostezky a cyklostezky kolem, je tam asi 13 různých variant cyklostezek, je to 20 kilometrů od Všerub na kole, můžou se tam lidi zajet podívat, takže tam je taková symbioza těch zelených a těch vodohospodářů dotažena do konkrétní realizace, kdežto u nás ty zelení jsou
v totálně antagonistickém vztahu proti jakýmkoliv vodohospodářům, lesníkům. Oni si chtějí prosazovat jenom tu svou zvrhlou ideologii a tu divočinu a využijou k tomu jakoukoliv podlost, aby dosáhli svého. V Bavorsku už by tyto zelení byly v té base. Určitě už by tam byly a nakonec by tam ještě chodili po těch lesích a sázeli tam ty sazenice z těch kůrovcových kalamit. Ale bohužel jsme v Čechách, tak to nejde. My jsme dokonce vydali několik takových podnětů do Evropské unie, Česká republika, protože ty vodohospodáři se nechtěli nechat takhle odstavit od těch svých názorů. Myslím, že tady můžu ukázat na kameru nádherné dílo Charakteristika českých vodních toků. Je to opravdu mimořádně dobře propracované dílo, které svým způsobem dává jasný vodítko, kde dělat ty zdrže, kde vytvářet ty retenční prostory, kde stavět ty přehrady. Díky morfologii českého území tady nemáme jednu desku jako někde v Holandsku nebo v Bavorsku Donau Plato, ale máme tady tu krajinu tak nádherně členitou, že když sem přijedou ty Bavoři nebo i ty Holanděni, říkají, vy tu můžete mít stovky a stovky vodohospodářských děl, vy byste neměli vědět, co to povodeň je, ale my se staráme o to, že tady máme ty broučky, ty kuňky, žlutobřichy a tak dále. Zapomínáme na to, že ta povodeň jednou spadne, nebo ten srážkový úhrn spadne tak intenzivně, že pokud tomu nepostavíme do cesty nějaké vzdouvací objekty a nebudeme tam zadržovat tu vodu, je také jak vysedimentování erozivních plavenin. Teď nám ta jedna povodňová epizoda odnese několik milionů tun ornice. A to nám nechybí. Ne, my tady chceme tu zkázu za každou cenu. Asi tak. Ale ty jsi se ptal na ty Bavoráky. A ty Bavoráci mi řekli, my jsme taky přitvrdili, a v roce 2008 Evropská unie vydala směrnici na ochranu kritické infrastruktury. Což je vodohospodářství, dopravní systémy, energetické systémy. V té směrnici je jasně napsáno, že po každé mimořádné situaci se sejdou odborníci k tomu povolání, vyhodnotí příčiny a dají na stůl okamžitě realizovat opatření ke zmírnění budoucích mimořádných situací. Budoucímu požáru, budoucí povodni, budoucí kalamitě. Přesto, Petře, se v České republice tato směrnice 16 let nedodržuje. A když se ptám našich bruselských dozorů anebo jako vrchnosti, proč to neřešíte? My tu nemáme z české strany žádné podněty, co bychom měli řešit. A je tedy na národních státech, aby se o tyto věci zajímali. Tak jsem se zeptal ještě dál a vy nevidíte, že to má negativní přeshraniční dopady, když dneska na té Odře je vytopeno plno Poláků, plno Němců, protože Odra, myslím, nějak kličkuje mezi německou a polskou hranicí i částečně v Německu, čili tam jsou ty nebezpečí povodňových hrozeb také. No to máte pravdu, mi řekli. Tak pozor, jestli to je s přeshraničním dopadem, tak to se budeme hodně zajímat o to, jakým způsobem vynutit to řešení těch protipovodňových opatření tak, aby přes hranice jste nepoškozovali Poláky, Němce, Labem třeba také Němce, Moravou, Slováky a Rakušany, možná i další Maďary. Čili my tady budeme se na tyto věci dívat důrazněji. Takže řekněme rovnou, aspoň tady v tom by nám ta Evropská unie mohla pomoci, protože ta směrnice na ochranu kritické infrastruktury je jasně srozumitelně napsána. Tam je napsáno, kdo co musí dělat, aby se příště takovéto hrozby zmírnily. A na to pamatuje i ten paragraf 272. Nezmírnili.
nechtěli ty hrozby zmírnit ty naši ekologičtí fanatici, no tak mají možnost justiční orgány vzít je do vazby, aby neovlivňovali dalším činností své budoucí spolupachatele, a měli by tam sedět možná i s tím ministrem. Když ten ministr je vlastně chrání, když jim dává peníze, když jim dává různý granty. Peníze, granty, technologická agentura, hledají to či ono. Vemte si, že nějaká paní za 372 milionů dělá zjišťování vývoje Národního parku Šumava. Jmenuje se, myslím, asi nějak Pantučková nebo jak. Mně, když to říkal jeden kamarád, že to není možný, za co ona dostala 372 milionů. To musí být, Petře, korupce státní moci jako hrom. Dovedu si vůbec představit, že paní Pantučková pozoruje nějaký kytičky, nějaký mokřady, nějaký tuňky a stát jí za to vyplatí 372 milionů. Ale ta škoda je desítky miliard na tom porostu. To je druhá. To je B. Co s tím dělat, Petře? No, to jsem se chtěl zeptat teďka já, protože... Najít aspoň dva odpovědný a odvážný státní zástupce, který nechá vzít do vazby ty hlavní pachatele. Bez toho to nepůjde. Jako nechat vytopit 100 000 lidí, teď za chvíli bude padat sníh a oni tam mají promočen baráky. Včera bylo v televizi, kolik jsou náklady na vysoušení jednoho promočeného baráku. 80 000 měsíčně pouze za elektřinu. Když ty lidi jsou na bankrot, a radši si koupíme dvě letadla za 12 miliard a peníze na tady z ty škody mít nebudeme. Pachatele nezavřeme a budeme čekat, že za 100 let přijde možná další povodeň, to už my tu nebudeme, to bude tady někdo jiný mít ty politické odpovědnosti. Já bych byl pro, aby se ta společnost už schopila. Povodeň v roce 2024 byla využita jako mimořádný impuls politické odpovědnosti a změny, aby už se prostě tady takovéto zvěrstva neděli. A ať nám i ta Unie pomůže i pochytat ty pachatele a říct rovnou, tady to je nepřípustný zločin, který má tu největší sazbu. Je to v té směrnici 114/28 ES a v tom trestním zákoníku z roku 2009 v paragrafech 272 a 273. Možná, že by byl ještě ke zvážení paragraf 129 jako organizované zločinecká skupina. Že tam funguje ekolog, pofiderní, ekologický fanatik, že tam funguje státní moc, která to kryje, a že tam funguje dokonce i nějaká ta občanská další zastupitelská moc, která taky byla proti tomu, když tam se psal nějaký referendum, že tam to vodní dílo nechtějí. Petře, ono totiž na celé té povodí Opavy moc jiných příležitostí vystavět jiné vodohospodářská díla nejsou. Čili když už tam je od roku 1903 to dílo vytipováno Franz Josefem k zadržování vody pro tehdy rozvíjící se ostravskou aglomeraci, protože veškerá těžba uhlí byla hlubinným způsobem, parním strojem přes klikový mechanismus tahány klece uhlí ze šachty nahoru, tak tam byla obrovská spotřeba vody, proto tam Franz Josef I. nechal vybudovávat ty vodní zdrže k tomu, aby bylo dostatek vody a mohlo se těžit i v době, kdy neprší. Když si vezmeme, že třeba loňský nebo byly září, kdy napadlo jenom 5,1 mm vody, ale jen letošní září, kdy spadlo průměrně 150-170, ale na tom hrubém jeseníku dokonce nějakých 350 mm srážek. Čili letošní vodní rok jsme bohužel nechali dorůst až do
katastrofických rozsahů povodní a nepřizpůsobíme si ani do budoucího vyhodnocení, ale tam vyhodnocení se musí dělat neprodleně po té povodňové epizodě a ne za rok, dva, tři. To už si všichni lidi zase budou myslet, kdy to přijde znova. To je ten stav. Tak jo. Jardo, děkuju ti moc. Petře, díky. Najdeme cestu, jak se zbavit pošuků z moci, od moci, nebo potrestat je a politický systém navrátit k tomu, k čemu je. Určitě není k tomu, aby nám škodil, ale aby naši volení zástupci dostanou-li pravomoci k tomu, aby řídili tento stát, ho řídili ku prospěchu tohoto státu a ke všem jeho občanům, a ne, aby ho řídili ke zkáze, ke katastrofě a k zániku. Bankrotu třeba, že jo, také. Kdo to koupí potom tady tu Českou republiku, když to bude bankrotový stát? To je na další téma. Máš určitě dost hostů ve svých pořadech. Ptej se jich, co bude se zbankrotovaným státem. To je ten největší problém. Co s náma bude, kdo nám vydělá na nějaký důchody? Válečný systém těžko vydělá na důchody. To spíš budeme válečnými mrzáky tady chodit v oberlích. Možná ani ty trafiky už nebudou. Já si pamatuju, že u babičky měl válečný invalida tabákovou budku a tam prodávali, jediný mohl prodávat tabák. Váleční invalidi mohli prodávat tabáky po všech vesnicích a po všech městech dříve. O tu živnost přišli, protože on se nějak dobelhal do té své budky a od rána tam do večera seděl, byl taková informační, dá se říct, sběrnice místního rozhlasu, co vlastně se ve vsi děje a tak dále. To nám chybí tolik věcí normálních, že se z toho asi musíme opravdu hodně poučit a říct si, co je třeba být odpovědný, řešit ty průšvihy největší. Vemte si, že planeta Země je opravdu výjimečná planeta na známém vesmíru, kde je voda ve všech třech fázích pevné, kapalné i plynné. A díky tomu tady máme dneska takovýto životní a energetický blahobyt, protože ta voda změnou skupenství převádí třeba tepelnou energii na mechanickou práci. Vytváříme a vyrábíme elektřinu a my se k té vodě chováme tak, dá se říct, macešsky, jako kdyby tady byla na furt. A přitom jsme vnitrokontinentální stát, kdy se sem veškerá voda dostává pouze srážkami, velmi rozkolísanými. No, probuďme se včas, než bude pozdě. Děkuji za pozornost. Jaroslav Novák, díky. Tak jo.